myslím si, že jsme to nestartili špatně, dali jsme dobře a zase tam uděláme pár chyb a z toho jsou ty goly, no. Jako mi zamrzí to. Chtěli jsme se rozloučit s fanouškama s výhrou. Po zápase s Jihlavou, jak dostal Vojtaž červenou, tak mi volal masér a říkal, že se má připravit, že půjdu chytat, že to mám vyzkoušet na trénink. A... No, dostal jsem jehlu a od bolesti a jako bolí to, že, ale zvládl jsem to, no. Atmosféra je super, jakože fanoušci fakt výborní, to je fakt klobouk dolů před nima.